Dobrý den, vítám vás u okružní jízdy historickým autobusem Ikarus 280, která se koná u příležitosti neotevřených dveří v Kometu Plus v Táboře a právě vyjíždíme z areálu. Okružní jízdy je dnes velký zájem. Den otevřených dveří v Kometu přilákal spoustu návštěvníků, což nás velice těší. A nyní už si užijeme jízdu Ikarusem 280. Tento historický autobus zapůjčilo Muzeum Jindřichov. A my odbočujeme do Zavadilské ulice. Tak, sedačky jsou klasické, ty si jistě pamatujete. Zde historické označovače. Tak a už asi tušíte, že odbočujeme do Vožické ulice směrem k nádraží. Samozřejmě můžeme si užívat autentický zvuk motoru, který je umístěný zde v prostoru druhých dveří, což je samozřejmě koncepční rozdíl oproti dalším autobusům, které mají motor umístěný v zadní části. A už jsme se dostali do Vodňanského ulice, do sousedství vlakového nádraží. Příklad zde. Samozřejmě autobus je ve věrném stavu historickém, poměrně tedy, samozřejmě těch různých modifikací bylo tolik, že se to velmi lišilo v provedení těch sedaček i dalších částí. Tak nyní tedy najíždíme na most přes nádraží. Který spojuje Blanické předměstí s centrem Tábora. A již jsme se dostali na autobusové nádraží.
No a tradičním místem provozu městské dopravy, tedy ulicí Purkyňovou, odjíždíme z autobusového nádraží zpět k Černým mostu a na Chynovskou, kde se vrátíme do areálu Kometu. Teď jsme se dostali na Budějovickou ulici. Projíždíme první z Černých mostů, to je na Bechynskou dráhu. Druhý to je na hlavní čtvrtý železniční koridor, Praha, Tábor, České Budějovice. A třetí z bojích Černých mostů je na trati do Horní Cerekve. A jeho porytím jsme se již dostali na Chynovskou ulici a to už jsme prakticky na dohled od areálu Komet Plus, kam se opět vracíme. Já ještě na závěr tady se podíváme například na Klou. Tak dveře samozřejmě klasické schrnovací takzvané harmoniky. No. A ještě jsme se dostali do kloubu, do druhé části vozu. A ještě z autobusu přehled průhled do areálu firmy Komet Plus, kde dnes probíhá den otevřených dveří a těší se velkému zájmu návštěvníků, což nás velice těší. A za námi je Ikarus 412, novější verze. Tak. A jsme tu opět. Vrátili jsme se. No, tak vyskoušíme ještě tady opět detail toho historického označovače. Tak ještě takhle práce z celého autobusu, vystupujeme tedy. Zde novější verze
Ikarus 412 a pohledem na autobus historický Ikarus 280, ze kterého právě návštěvníci vystoupili a on odjede na další okružní jízdu. Se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost. To byla okružní jízda historického autobusu Ikarus 280 v rámci neotevřených dveří v areálu firmy Comet Plus Tábor 14. května 2016. Děkuji a těším se s vámi na viděnou u dalších videí. Jak jsem již říkal, okružní jízdy jsou prováděny s historickou škodou 706 RTO, zapůjčenou dokladním podnikem Českých Budějovic. Posledním kusem Ikarusu 412, takže další videa budou odsud. Děkuji vám za pozornost, nashledanou.